dneska tady budu točit Pasky na blbečky. A ten První díl. a první díl z Pasky na blbečku. A je tu Takže budeme... Tobiáš, to jsem já. A on bude blbeček, takže... Lidi, jakože nevíš. Nevíš, jako v klidu. Takže budeme potřebovat písek. Potřebovat písek. Budeme potřebovat písek. Pak TNTčko. A na šlápěcí desky. Tady mám na šlápěcí desky. A to bude zase do prdele. A dveře železné. Takže to by bylo, že to je krypec. A tady tak jo. Kopeme. Ty nevidím. Tady. Se doufám. Budeme potřebovat aspoň... Jo, a ještě... Nech toho. Diamanty. Lávu. Jo, vidím tvoji hetečku. Takže tak. Dáme ty. Dáme lávu. To písek. Tak. A dáme to tak. Já jsem blbeček. Ta-da-da-da-da. Děně, tak ještě hodíme dia. A můžeme do suroviny. No, do suroviny buď. Tak jak máme, tak to Tobiáš se přepojí do svého světa. Takže. A počkáme, jak... Ty jsou ty diamanty. Ježiši, počkej. Viděl jsem tady čoho diamanty. Tak je tam hodíme znovu. Jo? Počkej. Ano. A blbeček spadl nám do toho a umřel. Ty nechcipl? Ne. A tam moc malou jámu. Tak blbeček nechcipl. A já mám diamanty. A my to ještě vyřešíme, aby blbeček tam nezůstal. Tak mu teď dáme přáníčko. Já tě zabiju. Dáme mu tu lávu. Tam uhoří. Já tě zabiju. Pásna blbečky. Nechci udělat pastičku já. Teď budeme dělat pastičku. Já jdi pryč. Jau. Aby já vzala pastku. Ale musí jít do kreativu. A tak já vám zatím ukážu můj skin. Teď s tímto budu skinem hrávat. A já vám ukážu radši můj skin. On má Herobrina, takže neřešte. Že kdyby někdo říkal, on má Herobrina. Kurý. Vy jste ho měli vidět. Tam má Herobrinskýho šulina. Já jdu slavu. Už můžu dát bělé posraný, zasraný. Nevím, tak nejdřív udělali pastičku. Tak teď nejdřív budeme mluvit pán. Čubus, jak se máte? Co vodu máte? Mám rád pastičky. Lidi, a víte, co si dám? Věnečky. Dáš mi jeden? A musím to Beáčkovi dát. Tak jo. Ale jenom Taky je. chceš 3000, 5 milionů. 1000. Tak jo, tak to má. Tak je to, kdybych tím dodal jeden. 2 mi dej.
Ten nedal, že říkal jeden, první slovo platí, třetí se zgatí a to druhý neplatí, protože je bez gatí. Kecám, říká se to, první slovo platí, druhý se zgatí a to třetí neplatí, protože je bez gatí. Já jsem to udělal, špatnou. Já jsem blbeček. Díky. Tak malinký. Neplatí. Nám. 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 Já ti dám tej mamce, máš mamku chránit. Můžeš. Takže já jsem tu zpátky, ale to mi udělal blbeček. Dominik, to běž. A blbeček může zahynout. Tak blbeček, a ty... Dneska jsme tady připojení na Tobiášem serveru, takže jako první základ bude nakopat si dřevo. Dominiku, počkej, jako dohodně. První základy, tak dvě budou stačit. Na toto. Ještě jedno. Dáme si zase třeba. Dáme si sekeru a kroupač. A sekeru. Takže vezmu si krátkodák. Tak pojď. Jsem dobře? Naopak. Tam. Protože to je nikde nejistě. Jsem na jiné straně. Kam jdeš? Asi co, hledám to. Tady jsem žádné řeky, když tak. No, a pak slabou ráno. Jdeme do kreativu. Toto jako. Úplně záchvatka. Pojď si. To jsme si nemuseli ani připojovat. Je, ty jsi tam. Takže jdem do survivalu. Jo. Blbeček se určitě připojí.
Čau lidi, na lamentovém serveru, takže věci jsem si nakutal. A tady máme diamanty, železo, diamanty, to musíme vzít. Hej! A blbeček překonal Jak se dlouho a vy a udělal si umění. Já jsem diamantovým. Nakutej si to. Ne, já jsem si nakutat slouby dřevo. Ty jsi taky nějaký diamanty. A ty mi to bereš. Blbečku naval. Já nic nemám. A vem si to. To ne. Je to prokavtějící box. Ty už jsi venku? Tak to video ukončíme. Čus bus.